Minecraft Earth. Určitě všichni znáte Minecraft, ale znáte i tuhle tu verzi Minecraft Earth, což je mobilní hra na styl Pokémon Go. Dá se říct, že to je takovej lepší Pokémon Go, protože se tady dá dělat hromada věcí. Až hru zapnete, objevíte se vlastně na takovej obrazovce, kde vidíte mapu, kde vlastně přesně jste, vidíte prostě normálně jako nějakej, prostě vidíte stylizovanou Google mapu, takhle si to řekněme. A můžete chodit stejně jako v Pokémon Go, takže pokud s kámošema vyrazíte, můžete sbírat suroviny, stavět baráky, bojovat v nějakých adventure módech a takovýhle různý věci, levlíte si postavy, kraftíte, plníte nějaký daily úkoly, daily mise a takhle. Tak si dneska řekneme, jak vlastně ten Minecraft Earth funguje a jak to vypadá a jak se to hraje. První musím říct, že Minecraft Earth furt není dostupný u nás v České republice nebo Slovenské republice, měl by být dostupný během prosince. Já jsem ho získal tak, že jsem si zaregistroval Apple ID na Nový Zéland a můžu si to stáhnout, protože na Novém Zélandě už ta hra vyšla a jenom je zadarmo na App Store. Furt to ale není plná verze, je to Early Access verze, takže tady chybí ještě pár možností. Například, když vezeme do obchodu, kde se nakupujou jakoby stavební plánky, tak tam se dají dokoupit rubíny za normálně jako pravý peníze, ale ta možnost tam ještě není, protože to v téhle verzi ještě není přidaný. To stejný, nemůžeme urychlit kraftění, což taky půjde za ty rubíny, a potom odemknout další inventáře v kraftovacím tableu, ať můžeme kraftit až 3 věci zároveň. Ale to furt všechno nejde, protože je tohle první verze a není to v ní ještě úplně dostupný. Z výšky hra vypadá takhle, hrajeme vlastně za svou postavu, kterou si vytvoříme, když vlezeme jakoby na svůj profil, tak tam je naše postava a tam vidíte, kolik jste odehráli hodin, pozbírané stvoření, umístěné bloky a pozbírané bloky. Samozřejmě skin si můžete upravit, můžete si změnit vlasy, můžete si změnit obličej, ústa, oblečení, všechno si můžete změnit a potom nějaký skiny budou i odemknout za nějaký ty jakoby peníze v tom Minecraftu, který se budou nakupovat za reální peníze, protože tahle hra je free to play, je zadarmo. Až vyjde u nás, bude zadarmo, může jí každý hrát. Je škoda, že to teda vychází v zimě, protože úplně asi v zimě jako není dobrý chodit ven na hodně dlouhý štreky a hrát takovouhle hru, protože jednoduše nastydnete. Ale hra se hraje takhle jednoduše, takže jste na mapě, všude se objevují nějaký stromy, ovce, runy, nějaký prostě kameny a takhle, takže neznamená, že když v Pokémon Go jste měli ve vašem městě jeden Pokéstop, tak tady nic mít nebudete. Naopak, právě že i když žijete úplně v nějaký vesničce, která má dva lidi, tak i tak budete mít nějaký suroviny takhle na dosah, i ty různý adventury, nebo ty různý mise, dá se říct, nebo questy, které jsou zvýrazněný tou čárkou nahoru, něco jako je Pokéstop zvýrazněný v Pokémonech. Když klikneme na jakoukoliv surovinu, na strom, kameny nebo něco, tak musíme párkrát zaťukat a potom nám z té suroviny padnou nějaký itemy, které se nám hodí do inventáře, z kterých potom můžeme kraftit, dávat si je na to naše, na ten náš výtvor, který si můžete sami vytvořit přes AR technologii, což si ukážem za chvilku. Samozřejmě ze stromů padají hlavně stromy, ale může vám tam spadnout i pavouk a tak dále, z ovcí, jenom ovce, z prasete, prase a možná nějaký maso někdy může spadnout a ze surovin pak padají různé věci. Čím lepší kvalita těch věcí, což znamená, že třeba vzácné, epické a takhle, tak tím rychleji dostáváte XPčka a potom se odemykají i nějaký věci na ty levely. Třeba od levelu 5 se odemkne blueprint na trošku jinou základnu, na který si můžete stavět. Jak vlastně tady funguje to stavění? Pokud začnete stavět nebo vlezete do nějaký té mise, tak se automaticky zapne kamera na foťáku a vlastně stavíte přes augmentovanou realitu, což znamená, že vykoukáte do telefonu a u vás doma například se objeví prostě Minecraft bloky a vy si můžete stavět. Takže jako je docela komický vidět, jak někdo tohle hraje a vůbec nevíte, co prostě dělá, protože kolem něčeho chodí, kde nic není a něco si tam staví. Ty questy vlastně s tím zvýrazněným na té mapě jsou, že vás to hodí už na nějakou rozestavenou věc a najdete tam nějaký suroviny, normálně jako klasicky, můžete tam najít diamanty, iron, jsou tam nějaký mobové, může tam být spawner, čestka, takže cokoliv a čím víc v tom strávíte a čím víc toho vykopete z toho, tak tím víc dostanete samozřejmě surovin, XPček a takhle, takže takhle si to jednoduše levlíte. Stavění funguje asi, jak si dokážete představit, prostě umisťujete bloky, stavíte si jak chcete, plníte tím nějaký úkoly, protože například teď je tam úkol postavit 5 torček na své stavební ploše, takže to si splníte tím, že prostě budete jenom stavět, můžete se v tom procházet, koukat zblízka na ty věci skrz mobil. Dokonce, když tam vlezete vy do toho záběru, tak jakoby vás to vyklíčuje, dá se říct, takže si můžete
můžete hodit i fotku z Minecraftu, což jsem jakoby udělal a jednu takovou mám se slepičkou, takže naprosto skvělý. Přijde mi to super, jenom zatím jako, co jsem to tak hrál, mám level 3 teda, 3,5 teďkonc, tak co jsem to hrál, tak si nedokážu představit, že bych to hrál nějak jako delší dobu, že tady není tolik těch věcí, co by mě uspokojovalo, abych to hrál, ale je to furt verze 0,6, 0.60, takže ještě jako čas do nějaký té finální verze a tam předpokládám, že bude asi jako mnohem víc věcí. Ale zatím tady si nedokážu představit, že bych jakoby to hrál třeba 3 měsíce v kuse nebo něco takového, protože tady těch věcí moc není. Jako samozřejmě si vás baví stavění, koukat se na to v té augmentované realitě a takhle, tak to asi takhle hrát budete, ale jak říkám, není tady ještě moc prostě věcí, co dělat. Můžete fakt jenom těžit ty suroviny, dělat ty questy, můžete si stavět a to je všechno. Skvělá věc je, že si můžete stavět dokonce i s kamarádem, takže pokud jste u sebe doma, postavíte si ten blok a váš kamarád to zapne taky a klikne, že chce s tebou hrát, tak ta hra jakoby vás spojí dohromady a vy oba můžete stavět na tom jednom a tom samým jakoby building bloku, nebo prostě můžete stavit oba dva na stejným baráku, můžete ho prostě stavit spolu, což je super, nevyzkoušel jsem to, takže nevím, jak to přesně funguje, ale myslím si, že tohle ukazovali na Apple Keynote, kde prezentovali vlastně tu augmentovanou realitu a takhle. Kraftění tady samozřejmě je to free to play hra, takže když si něco vycraftíte, tak musíte čekat nějakou dobu, bál jsem se, že se třeba bude čekat dlouho, ale nakonec fakt jako na itemy čekáte maximálně třeba 3 minuty nebo něco takového, není to nic na dlouho, jako není to třeba 6 hodin, takže je to úplně v pohodě, je to fakt pár minut, mezi tím si můžete natěžit nějaký ty suroviny a takhle, takže to je skvělý. Co dál tady ještě je? Jsou tady samozřejmě ty denní questy nějaký, jsou tady týdenní questy, pak je tady kariéra a potom časem, až bude nějaká aktualizace, tak přibydou i události, což je asi něco jako ve smyslu Pokémon Go má ty raidy, tak to bude asi něco podobného, což je super. A pokud kliknete na nějaký ten jakoby zvýrazněný quest, kde můžete najít nějaký ty itemy, tak tam je i napsaný, že nikdo tady na té lokaci ještě nebyl žádný hráč, co se jako předpokládám, že u nás v Čechách to má minimum lidí, protože to tady zatím oficiálně není dostupný a musíš to obejít tím, že si založíš účet v jiné zemi, aby si to mohl zahrát. Takže asi takhle. Já osobně, mě to docela baví. Musím říct, že mě baví těžit ty suroviny, baví mě prostě na to klikat a čekat, jestli dostanu nějaký ty epický, protože za ně je nejvíc expů. Splním si za ně nějakou misi, protože tam ze začátku teď moc mám misi, že mám naklikat 3 epický itemy, ale jako já tady zrovna u baráku nemám nic, jakože vždycky se mi tu něco objeví, ale jak to vyklikuju, tak třeba se to objeví zase až za půl hodiny, takže to jakoby chvilku trvá. Je škoda, že to jako nejde hrát úplně jako z domova, ale samozřejmě o tom ta hra je, abyste šli prostě ven a hráli to. Já jsem dneska právě ráno tyhle gameplay točil, byl jsem tady v parku asi hodinku a hrál jsem to celou dobu a točil jsem z toho nějaký video, abych vám pak mohl přinést tenhle ten gameplay a video vlastně o tom, jak se to hraje. A za mě je to jako sranda. Jako nevím, jestli to budu hrát dlouho, samozřejmě budu to čekovat, protože mě zajímá, jaký updaty přidají a takhle. Ale zatím, kdyby tohle byla finální verze, tak si nedokážu představit, že to někdo bude hrát fakt jako dlouho, protože tady ještě těch věcí moc není. Nevím, kde jsou třeba přátelé, když si můžete přidat někoho do přátel, to jsem tady nenašel. Je skvělý, že hra podporuje češtinu už, i když u nás není, tak čeština už tady je, takže už ta hra je pomalu připravená a měla by fakt v blízké době vyjít u nás oficiálně, takže si ji každý bude moct stáhnout a zahrát. Jestli tady bude nějaký friend request, tak si mě pak klidně můžete přidat nebo něco takového. Jestli tady budou i nějaký gifty, bylo by to super, jako je v Pokémon Go, protože to mě třeba hrozně tahalo do té hry, že jsme si s lidma posílali nějaký gifty a takhle. Ještě jaká informace v té kraftící tabulce, tak samozřejmě tam není jenom crafting table, ale je tam i jakoby pets, je tam furnace na tavení, takže si můžete i normálně klasicky tavit nějaký itemy, který chcete. Mám tady třeba, teď koukám, tady mám 25 kamenů, můžu vypálit, jako cobblestone na kámen, můžu vypálit a trvalo by to 15 minut těch 20 kamenů, což je podle mě jako v pohodě, jestli si chci vypálit sklo, 3 skla, tak to trvá 2 minuty. Není to nic dlouhýho, takže ten pay model nebude podle mě jako úplně brutální, že fakt se dá čekat, je to fakt pár minut a nikoho to podle mě štvát nebude. Takže zatím v pohodě, zatím tady samozřejmě jako pay model žádný není, protože to nefunguje ještě v tom storu, nemůžete si ty rubíny koupit, zatím je dostáváte random z toho, že
těžíte nějaký ty suroviny tím, že na ně klikáte na té mapě, a nebo po těch questech prostě občas dostanete nějaký ten rubín, abyste si mohli koupit nějakou tu novou stavěcí plochu. Takže to je takhle, takhle vypadá Minecraft Earth. Za mě, jak říkám, v pohodě, jestli si to chcete vyzkoušet, můžete si vytvořit zahraniční účet na Apple ID, stačí vlézt normálně na Apple ID, vytvořit si nový účet, vzít tam Nový Zéland a zadat tam nějakou random adresu z Nového Zélandu, vlézt na store a máte hotovo. Jo, jenom si to stáhnete, to je všechno. A jestli chcete čekat, až to bude na českým, tak by to mělo být někdy v prosinci na českým App Store. Bylo to na closed betu jakoby nedávno, že jste museli dostat přístup od Microsoftu, ale teď už v nějakých zemích je to normálně odemčený všem, takže stačí si vytvořit účet na tu určitou zem a normálně si to z obchodu, jaký máte, jestli máte Android nebo iOS, stahnout a můžete hrát. Myslím, že na Androidu by to mělo taky fungovat tím, že si vytvoříte účet v jiné zemi, ale nejsem si úplně jistý, jestli takhle to tam funguje. Na iOS to takhle jde, protože jsem to sám udělal a byla to práce fakt na 2 minuty. Dělal jsem to na streamu zrovna. Ještě chci poděkovat Vikrovi, že mi řekl, že tohle vůbec takhle jde stahnout, protože jsem to nevěděl. Takže za tu jeho informaci máte tady video, protože bych to jinak asi nenatočil, protože bych nezjistil, že to vůbec jde. Ale já jsem se na to docela těšil. Jsem s ním docela spokojený, baví mě to. Graficky se mi to líbí, jak je to pěkně stylizovaný. Ta grafika těch obrázků, když klikáte na ty itemy, tak je to fakt hezký, přehledný, není to hnusný, není to přeplácený, je to jako optimální, je to fakt pěkný. Takže graficky vypadá to skvěle, hraje se to v pohodě, takže tak, jestli to nějak budete chtít hrát, tak doporučuji asi jezdit možná na kole, protože ty věci jsou od sebe občas docela daleko, ale to je stejný i s Pokémonama, jo? Že jich není tolik. Pokémoni se spawnujou v Pokémon GO častějiš než podle mě tady suroviny. Jenom tady je výhoda, že vy je vidíte na dálku, což je super. Takže tohle je asi za mě pro tohleto video všechno. Pokud se vám tohle video líbilo a chtěli byste nějaký další gameplay z tohle videa, tak napište do komentářů něco hezkýho a napište i, jestli tuhle hru už hrajete, co si o tom myslíte. Já jsem to včera večer byl normálně točit venku i s GoPrem, abych přinesl normálně jako můj first gameplay feeling z toho, ale mně se absolutně jako nenatočil záznam z iPhoneu z obrazovky. Prostě mi přijde, že tady u té hry to nějakým způsobem blbne, nebo to je možná betou iOS, ale prostě kdykoliv dám natáče, tak se to někdy třeba vypne za 5 minut a nemám to uložený to video. Takže já jsem to musel točit tak po nějakých segmentech, že jsem to furt musel vypínat, aby se mi to natočilo. Nevím, jestli je to chyba hry, nebo to je chyba iOS, netuším, v čem to je, ale něco se mi natočit podařilo, takže tady to máte, ten gameplay. No nic, já si myslím, že tohle je takhle všechno. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, sdílet tohle video a my se uvidíme u dalšího videa, který bude snad co nejdřív. Takže díky moc, můžete se stát dole členem na YouTube, dejte mi odběr, čekněte můj Instagram rod.velden a doražte někdy na můj Twitch, kde hrajeme různé hry a povídáme si. twitch.tv/rodvelden. Takže my se uvidíme u dalšího videa. Dole ještě čekněte G2, kde si můžete koupit nějaký příslušenství k telefonu, klávesnice, sluchátka, myši, všechno. Uvidíme se u dalšího videa. Čego? Včera, ne? Tak vrátím se do mapy. Kámo, kolem mě šel mega divný týpek. Zaběh do parku a to bylo všechno, co se stalo. Prostě šel do parku. Já vůbec nevím, co se děje. Ne, tak já jdu jinam. Píči, ty vole. Čahoj, já vás vítám u divného gameplaye. Ty vole, já jsem zrovna v Detroit části. Tady mě přepadnou, kámo. Není to bezdělák, ne, dobrý. Už jsem blízko. Ty vole, jsem u toho přímo. Nevím, co se tam, kámo, tady někdo kašle. Tady spí nějaký bezdělák určitě. OK, jsem tady.